Zdravím vás lidičky, tady je Duchoš a vítám vás u nového videa. V tomto videu se podíváme na hippizáky středověku. Kdo ještě u mě nemá odběr, tak nezapomeňte kliknout na tlačítko odběr, udělejte si pohodlí a začínáme. Dějiny křesťanství nabízejí spoustu dramat a mnohá z nich neprávem zavál čas. Kazatelé Valdése zná na rozdíl třeba od Jana Husa nebo Lutera málo kdo. A neprávem. Kdo byl tento tajemný muž? Jehož stopa se ztrácí neznámo kde. Spojení církevní reformace zní na první pohled nudně, ale opak je pravdou. Reformátoři obraceli pozornost k biblickým textům, které důsledně četli, vykládali a hodlali se jich pevně a někdy až doslovně držet. A tím si zadělali na pořádný problém. Zkusme se možná trochu překvapivě a pro dnešní dobu příznačně zamyslet nad tím, čemu se říká piktogram. Tak jako třeba pořadatelé olympiády vymýšlí pro každý sport ikonu, která symbolizuje podstatu daného odvětví, můžeme i pro reformační hnutí valdenských docela dobře vymyslet příhodný obrázek. Jak tito potulní kazatelé, kteří vzešli z Francie, vypadali? Chodili v sandálích, nalehko, podobně jako o několik století později hippies. A možná, že dost obdobně jako mladí muži s dlouhými vlasy nosili přes rameno taštičku. Jen v ní střežili milovanou Bibli se spoustou záložek. Tak horlivě ji četli. Když přicházeli do vsi, lidé zdaleka věděli, že se neblíží jen tak nějaký tulák, ale hlasatel Kristova učení. Symbol, který ve zkratce vizuálně vystihuje Valdézovo hnutí, by tedy mohl být třeba například sandál. Valdés, ctihodný obyvatel Lyonu, si žil příjemným životem a patřil ke střední vrstvě. Nic mu nechybělo, měl ženu, děti, pěknou střechu nad hlavou, obživu. Legenda však praví, že jednoho dne zavítal do města potulný herec. Ten pobavenému obecenstvu barvitě předehrával příběh římského boháče, který jednoho dne všechno opustil a vydal se jako žebrák do svaté země. Dost neuvěřitelný a narůžovo obarvený příběh. Ostatní přihlížející to zřejmě brali jako dobrou zábavu na způsob dnešních telenovel. Jenže na Valdése zapůsobilo toto představení úplně jinak. Pocítil potřebu udělat to samé. Brzy nechal manželku, manželkou a vydal se kázat o nápravě církve. Od této chvíle pro něj světské radosti přestaly mít jakýkoliv význam. Na první místo postavil Bibli a Krista. Ke střetu s tehdejší církví přispěly hlavně myšlenky, které hlásal, i když i to, že jeho následovníci opouštěli své drahé polovičky, bylo církvi trenem v oku. Neshledávali v tom projev lásky k Bohu, ale k hříchu. Církev požadovala, aby se potulní kazatelé stravovali doma u svých manželek a nebudili pohoršení tím, že se chovají jako nějací tuláci, jenže Valdés si to představoval úplně jinak. Kazatel měl podle něj chodit v světem, nestarat se o obživu a jíst jen to, co mu kde dají. Lásku chudých si získal také tím, že v dobách hladu neváhal rozdávat své jmění a sytit strádající. Nechal překládat Bibli do lidového jazyka, kterému rozuměl každý. Něco takového zaznamenalo naprostou novinku. Přivádělo to k němu nadšené věřící, ale také si tím vytvářel zaryté nepřátele. Valdés nebyl pochopitelně jediný, kdo začal pranýřovat život tehdejší církve a hlásat, že služebníci boží by měli vyznávat chudobu. Nejen jeho církev nařkla z kacířství. Valdenské hnutí ale dlouho dokázalo udržovat s oficiální církví křehkou rovnováhu, která nepřerůstala v otevřené nepřátelství. Na rozdíl třeba od takzvaných Katarů či Albigenských. Jejich vztah s preláty, se svatým stolcem a později i s inkvizicí lze bez nadsázky označit jako po staletí trvající válku. Dnes by lidé asi Valdése označili za sluníčkáře. Jedni ho vnímali jako naivního blázna, druzí v něm viděli svatého muže.
On sám věřil, že má-li mít hlásání evangelia nějakou váhu, musí se jeho zvěstování spojit s chudobou. Bohatý kazatel, ověšený zlatem, se mu zdal nedůvěryhodný. Církvi ani tak nevadilo, že Valdés a jeho stoupenci se zřekli majetku, ať si dělají, co chtějí. Jako čert kříže se ale báli požadavku, aby se i církev sama vrátila k chudobě. Valdés proto musel výslovně odsouhlasit tezi, že i ti, co se nevzdají majetku, mohou být spaseni. Zkrátka nesměl hlásat, že bohatství je hřích. Pokud by splnil tuto podmínku, nechali by ho vlastně na pokoj. Sporné však bylo také to, jestli Valdés vůbec smí kázat. Byl to přece jenom laik bez církevního vzdělání. Kázání laiku bez teologického vzdělání do té doby bylo výslovně zakázáno. Preláti Valdése nejdříve trochu podcenili. Neshledali ho přímo kacířem a proto mu dovolili provozovat činnost. Musel se jen podřídit kontrole biskupu, obě strany to vnímaly jako výhru a v tom spočíval kámen úrazu. Valdés chápal úmluvu tak, že má víceméně volnou ruku. Církvi naopak připadalo, že si dělá, co chce a dohodu tedy neplní. Další disharmonii vyvolával fakt, že Valdés dovoloval kázání i ženám. Situace se nakonec vyostřila. Církev valdenské exkomunikovala, protože si podle ní svévolně připojili právo kázat. To, že se valdenští ocitli mezi kacíři, je pochopitelně zradikalizovalo. Do jejich programu se dostával nejen život podle Krista, ale i požadavek na napravení církve. Nadsložitá hierarchie plná různých biskupů a arcibiskupů. A proč zůstávají mniši uzavřený v klášterech? Prostý kazatel jde mezi lid. Bývalý řemeslník hlásá slovo boží ostatním řemeslníkům tak, aby mu rozuměli. Tahle si to lyonští představovali. Církev naopak pozvolna spěla k založení inkvizice a té se pak podařilo vytlačit rozmáhající se valdenské hnutí do podzemí. Tento způsob existence však paradoxně zahnal mnohé příznivce poměrně umírněného reformního hnutí do pozice, které bychom dnes asi označili za sektářské či extremistické, až fundamentalistické. A jak dopadl vlastně sám Valdés? Na hranici ovšem neskončil. Putoval od místa k místu a kázal, kde zrovna byl. Zmizel kdesi v mlhách historie. Nevíme kdy ani kde tento výjimečný muž zemřel. Snad kolem roku 1206. Tradovalo se, že došel až do Čech a skonal právě tam. Je ale zřejmé, že je to jen legenda, vyvěrající z toho, že jeho učení mělo v našich zemích odezvu a snad i následovníky. Vždyť ne náhodou se právě na jihu Čech, kam valdenští pronikli, probudilo husitství. Církev se Valdéze nebála zbytečně. Nebyl to jenom idealistický blázen, ale muž, který dokázal pohnout evropskými dějinami i daleko od svého domova. Já doufám, že se vám moje video líbilo, pokud ano, budu moc rád, když mi dáte like. Do komentářů mi pište tipy na další videa. Kdo ještě nemá u mě odběr a rád by nepropásl má videa, neváhejte a klikněte na tlačítko odběr a popřípadě zvoneček. Já vám tímto děkuji za pozornost, přeji vám příjemný zbytek dne a u dalších mých videích naslyšenou.